Dobrý den, jmenuji se Svatopluk Gabonec, jsem trenér první FC Slovácko, přijímám výzvu Libora Doška, zároveň bych chtěl připomenout charitativní akci na podporu boje proti zákeřné nemoci ALS. S tím, že bych rád vyzval další tři lidi. První by byla slečna Jitka Josková, členka Uherského Hradišťského slováckého divadla. Druhým je Jan Kraus, jeho show, kterou uvádí. Rád bych ho jako herce a moderátora tímhle vyzval. A třetí by byl Miroslav Pelta, předseda fotbalové asociace.